Takže představte nám toto paní. Tak to je Raukel Božlu. Die Anténa. Ein Brett worden Kopf haben. Neumím německy, jo. Tady je oko. Nemá, to si je Líza, vole. A proč jedna je víc plandová než ta druhá? 6 prstů. Ne, to je 5, ale proč to tak ukáže 6? Nemá, vole, to je více, vole. Je slon, ty vole. Podívej se na píčko, dělej. Luisa, dělej se, postav se vedle ní. Já nevidím žádný rozdíl, kámo. Ještě otevři to mikro, ať to vidět kozy. No musíš ne, kámo. A najednou si to chrání, ne? Dělej, běž sekundu. Dělej. To je int, vole. To je boxovací pytel, ty vole, vidíš to? Jo. Je.